on that beat. Ho. Come in him. Co jsi skoupila, Neke? Koupila jsem si. Jsou malý nugetky. Donutej. Pak jeden velký donut. Pak nějaký pečivo. Pití. Pak jsme se do Mekáče. Koupila jsem si McChicken. Kolu. A Olča si koupila taky McChicken. Nugetky. Sapko kyselou omáčku. Hey!
If you've been a day one Tiger fan, make some motherfucking noise. Let's see if y'all know this shit. Is this what you need to feel better?